Není ti líto toho hrnečku, co jsi včera rozbil? Já jsem nerozbil žádný hrneček. Proč to řešíme? Jo, rozbil, když jsem ho sám viděl, to si nepamatuješ? Jsi si jistý? Tak nebyl. Určitě jistý? Zdravím lidi, já jsem Marti Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je sarkastické srkání z prázdného hrnečku. No, se to fakt dá blbě dělat bez té kutiny, to musím říct. Ne, jak to moc to nefunguje, ale hold, budu muset nějak doplnit nějaký té kutiny, že jo, Frejo? Ano, kutiny tady. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme v implantování falešných vzpomínek. Aha. A následné deimplantování falešných vzpomínek. Okay. My jsme už řešili, myslím, funkci falešných vzpomínek, to jak vlastně, když jsme mladí, tak prostě samozřejmě získáváme vzpomínky, některé jsou silnější, některé jsou slabší, většinou to souvisí s nějakým emocionálním prožitkem a jestli ta akce je nějaká nová a tak dál. A zpětně bohužel to, co se děje, a je to velký problém nejen teda ve forenzních vědách a v kriminologii, řekněme a tak dále, tak je, že lidé mají často takzvané falešné vzpomínky, což znamená, že je to nějaká nově nabitá znalost, která vlastně přemaže tu tvoji starou vzpomínku a vytvoří se vlastně vzpomínka, která je sice, je to aktuální událost, ale je zařazená v tvém katalogu jako vzpomínka, což zásadně jakoby ovlivňuje, říkám, jako je to nejvíce je to diskutovaný ve vyšetřování, protože to může absolutně zhatit celý proces, že? Jo. Svědek si může pamatovat blbě věci, že? Nebo... Ne, tohle byl ten velký problém, že jo, jak byla ta aféra ohromná asi v 90. nebo skoro, mám pocit, že na konci 80. na začátku 90. a bylo to vlastně o nějaký tý... Tí samotný dětský psycholožce, která mluvila s těma dětma a dostala z nich víceméně strašně moc přiznání, zneužívání a tak. A prostě hromada rodičů prostě šli do vězení a tak. To bylo tvrdili, v Spojených státech. Ano, jo, že tvrdili, že nic takového neudělali, všechno to. A teďka problém byl fakt jako v tom, že ty děcka, že potom se jako ukázalo, že to prostě ona všechno nějakým způsobem nafalšovala nebo co, nebo prostě... Ona to vsugerovala v podstatě, No. No, že ona takhle, ona to fakt jako nefalšovala, ona si prostě jenom myslela, že to, a ty děti jsou strašně jednoduchý na to bohnutí té perspektivy, že jo, a tak. A dokázala prostě způsobit to, že ty děcka teda vlastně obvinili svoje rodiče za zneužívání. A potom ten problém byl fakt jako v tom, že... ty děcka si to vlastně do nějaký míry pamatovali, že? Protože tak byli jako nakonec jako přesvědčený v to, ačkoliv někteří to jako neměli právě ty vzpomínky, takže jako z toho vznikalo prostě i spoustu jako problémů mezi sourozenci a tak, že jo, někteří si to pamatovali, druhý, kteří si to nepamatovali a tak. Až se pak jako zjistilo, no, že prostě to bylo celý vykonstruovaný, což no, jako... Ona v podstatě jim pokládala ty otázky tak, že vlastně jim vytvářela tu myšlenku na to, že jo, to znamená, že i přesto, že tam ten scénář nebyl, tak děti najednou si to aplikovali na nějakou situaci, že jo. A to je právě ono, že jedna z těch věcí, která se teda běžně děje, je, že když položíš tu otázku blbě, proto je důležitý, když říkám zrovna u toho vyšetřování, u soudu a tak dále, musí ty otázky pokládat správně. Tak jako aby se vyhnuli přesně tady tomu, že víme, že se vytvářejí falešné vzpomínky. A ten mechanismus, myslím, že když jsme pobírali mechanismus, tak to je zhruba přesně já, tak. Já se zeptám třeba takovou tu, jak se říká, loaded question, že jo, jako, můžeme to nazvat teda nabitou, jo, jako. Takže vlastně už si přestal mlátit Míšu? Už dávno. Že to je jedna z takových těch dobrých otázek. To je krásný příklad. Teda předpokládá nějakou činnost, nebo vlastně ta činnost ní obsažená a neptá se, jestli jako... No zazřeje odpověď, jako asi nejlepší. Jako vlastně v podstatě ne k čemu docházelo, ale docházelo k tomuhle. A tady, vlastně tady ten rozdíl je schopný vytvořit, že jo, nějaký narrativ, že jo, přesně, já si to taky myslím. Přesně takhle. Neskočí. A v podstatě o co jednoduše jde, když jsme řešili ten problém, co se týká i dlouhodobých a krátkodobých vzpomínek, tak v podstatě ono, my ukládáme krátkodobý a dlouhodobý vzpomínky v trošičku jiných, nebudu říkat centrech, ale částech toho mozku, ten mechanismus funguje jinak. A občas se stane, že ta informace, která vlastně je zapsaná tou formou nějakých našich neuronových spojení, tak se může stát, že se zapíše omylem do dlouhodobý paměti místo krátkodobý a tím pádem, když my šaháme zpátky, v úvozovkách pro tu naši vzpomínku, tak ten náš dojem z toho je, že je to dlouhodobá vzpomínka, a ne krátkodobá. A vlastně to, co oni dělali třeba tady v té nový studii, je, že samozřejmě testovali, jakým způsobem to funguje, že sugerovali s pomocí rodičů teda, vlastně studentům už nějaký falešný vzpomínky na dětství. Většinou se to týkali toho, že aby si byli jistí, že se to nestalo, to znamená, že konkrétní situace, kdy třeba utekl z domova, nebo kdy prostě nebo někde se zatoulal a ztratil a tak. Jo. Takže vlastně oni to během 2 až 3 sezení sugerovali, že vyloženě ta vzpomínka byla implantována úspěšně. Jo. A
Ale ten cíl nebyl jako implantovat vzpomínku falešnou, že to víme, že lze už nějakou dobu. Ale oni chtěli zjistit, jestli lze jako vyjmout zpátky. Jestli lze vyjmout implantovanou vzpomínku, aniž by si poškodil reálnou paměť. Což zní hrozně fyzicky a ono jako do určitý míry je, i když tam není žádný konkrétně jako fyzický přímo zásah. Jde totiž právě o to, že oni zkoušeli po určitý době a dali tomu, myslím, že řadu týdnů, kdy nechali jako uzrát, pěkně jako usadit se tam tu myšle, tu vzpomínku, že jo? A následně udělali další sezení, kdy vlastně se snažili, vlastně hledali metodu, to je ta myšlenka, oni hledali tu metodu, jakým způsobem z lidí dostat, že ta vzpomínka skutečně je falešná, aniž by vlastně ovlivnili ty ostatní části těch jejich vzpomínek a zjistili, že to skutečně lze, ale přikladení velice jako specifického setu otázek. To znamená, že oni byli schopni vlastně navodit ten systém jednoduše řečeno tím, když bych to měl shrnout, abych to shrnul, jo, že oni vlastně oni nechali samotného člověka se k tomu dojít. To znamená, co ty víš o té události? Ne, že to tam je na, jako jo. Vágně, ty vzpomínky jsou většinou vágní, že jo, pamatuješ si něco z dětství, tak to je takový, zhruba takhle se to dělo, a jako mám nějakou představu těch konsekvencí, že jo, nebo je to taková jakový segment v čase. A oni teda říká, a co k tomu jako předcházelo, že jo? Jaký okolnosti toho byly? Pamatuješ si detaily? A nejenom tam začaly být ty problémy, nejenom se začala rozpadat ta pevnost té vzpomínky, i přesto, že ty ostatní věci kolem byly relativně pevný. To znamená, že oni byli docela úspěšní v tom, že myslím, že už jenom ta implantace, jo, té falešné vzpomínky byla něco přes 56%, takže jako ne už se podařilo skutečně úspěšně implantovat tu vzpomínku, ale následně těm, co ji odimplantovávali, tak tam byli docela hodně úspěšní. To znamená, že byli schopní nechat ty lidi dojít k tomu, že to slyšeli později, ale zároveň si zachovat všechny ty okolnosti, do kterých reálně to zasadili, jo, že ji vyloženě jako vyřízli pěkně, jo, vyřízli a nechali tam, přesně, nechali tam kurku, což je skvělý jako základ teďko, jo, protože, teda takhle, on je to skvělý základ a nenapadá tě u implantování a deimplantování falešných vzpomínek nějaká jako věc, že jak by se toho asi dalo zneužít? Že by toho možná už někdo zneužíval, jakým způsobem by to člověk identifikoval, že jo? Jakým způsobem by, protože my si myslím, že často ale, na to, jo. Ne, tak jako, hele, jestli by šlo o nějaký pozitivní, jo, no. Tak si myslím, že se to rozhodně dá využít pro takových jako lidí, kteří by třeba měli fobii z něčeho. Jo. Jo, jako to znamená, že ty můžeš jako implantovat pozitivní vzpomínky na něco, kdy jako prostě na tu věc, se kterou měli z fobii a tím jako třeba pomoct bojovat proti té fobii. Což jako by mohlo být jako prakticky takhle nasazený, nějak je to takový pak a sajk, což by bylo takové zvláštní teda tady v tomhle tom. A otázka je, jestli by to třeba fungovalo u něčem tak silného, jako že prostě snažit se lidem jako nakecat něco takového. A druhá věc je samozřejmě ty špatný způsoby, tak můžeš samozřejmě lehce argumentovat, že přesvědčit je o tom, že ty jsi mi dlužil ten liter, že jo? Pamatuješ si to, jak jsi si ode mě půjčoval? To bylo to, jak jsi šel si něco zaplatit, právě jsi to nechal jako posílat a to a neměl si peníze, já jsem ti ty prachy půjčil. Jo, ten liter. V tom tónu nebylo ani špetka pochybnosti. Ale mně se na tom líbí jako to, že tohle, kdyby mi někdo řekl, tak já bych tomu totálně věřil. V první věci. Protože já mám super schopnosti na to zapomínat takovýhle. Já úplně vidím, co bude za komentáře. Dva komentáře budou teďka ve zvědátorech. Jo. Okay. Jeden bude o tom, že tam někomu dlužil prachy, aby právě ze mě dostali. A druhý bude, že Martin tady tajně si dává s Freyou down low high fives. Jo. Okay. že to jsem tady dělal, takže celou dobu tajně, takže jako tady si myslím, že je to takový nebezpečí, nebo můžeš přesvědčit o tom, že jsi měl nějaký přátelší, ale to se dá vlastně používat, podvodníci to používají. No. Podvodníci to používají velice často a to je takový potkáš cizího člověka a jenom prostě pomocí toho cold reading z něho prostě dostaneš pár informací, že jo, kdo je a potom tyhle ty informace použiješ k tomu, aby si ho přesvědčil o tom, že ho znáš. Jo. A zase to je věc, která by na mě totálně fungovala, protože já si nikdy nejsem jistý, jestli lidi znám. Pro člověka s blbou pamětí je to vyloženě jako neuvěřitelný, že jo. Což teda právě jako já jsem třeba tady s ním docela bojoval u událostí. Nebo takhle, když máme třeba nějaký díly, kde jsme řešili různé vzpomínky na dětství a tak dále, tak člověk právě docela často řešil, do jaký míry ta věc byla
změněná časem, změněná nějakýma událostma, nebo tím, že zrovna něco četla a chtěl to aplikovat na sebe, že jo. Takže jako jedna z těch věcí, si myslím, že to je docela fajn, už jenom vědět, že tady ty věci existují, že je fajn vědět, že tady ty nejenom ty studie, ale že jako je možnost toho přepsat nějaký aktuální poznatek nebo spíš zapsat ho do paměti nebo aplikovat ho na svoje předchozí, že jo, zkušenosti. Což samozřejmě teda pak je otázka, do jaký míry jsou naše předchozí zkušenosti spolehlivé, už jenom z toho hlediska jako nejenom pro vyšetřování, že, ale pro nás samotný, protože častokrát naše zkušenosti i z dětství nebo z dívejška nějakým způsobem modulujou tu zkušenost, na základě kterými pak jednáme, že jo. A teď je pak teda otázka, pokud moje vzpomínka není spolehlivá, nebo do jaký míry je nespolehlivá a já na ní zakládám třeba nějakou součást svýho chování, tak to kdo může seš, působit docela... Kdo seš ve skutečnosti? No, právě no. No to je jako jedna věc, jakože vlastně nejenom kdo seš, ale pak je otázka, do jaký míry to tvoje jednání je teda ospravedlnitelné, když, nebo jako na kterou vzpomínku se můžeš spolehnout a na kterou ne, že jo, ve finále. A ono, tady to je jako, na to se nedá pořádně odpovědět v podstatě. Jakože, protože ty to nemáš jak zatím to nemáš jak změřit, zatím nemáš jako jistotu, že jo. A samozřejmě ta druhá věc je ta, že myslím, že tady to se často používá samozřejmě i negativně, že z hlediska. To znamená, když máš různý obvinění ohledně zneužívání, ohledně sexuálního obtěžování a tak dále, tak právě ten jako to, co nad tím visí jako těžký mrak, který se dá použít jako reálná obava, jakože reálná obava k tomu, jestli to svědectví je pravdivý, a zároveň se dá použít jako falešný vzpomínky, že jo. Jsi vymyslela, tak to dělají ostatní, takže to přitáhla na tady tu konkrétní situaci, že jo. A teď ty nemůžeš vlastně zahodit tu obavu, čistě jenom s tím vědomím, že je tam ta možnost, ale strašně záleží na konkrétním případě. Ještě než jsi přišel tady k tomuhle tomu, tak jsem jako chtěl říkat, že ani nemusí jít o prostě falešné vzpomínky, jo? Ale třeba jakým způsobem jenom třeba interpretujeme skutečně situaci jinak. Co já tím chci říct, je, že prostě kolikrát se mi prostě stalo, že jsem si myslel, že mám přátelskou konverzaci, jo, a zjistil jsem, že to byla velice agresivní konverzace. A jenom protože to bylo online, jo, tak jako ta moje interpretace té situace a interpretace toho druhého člověka, teď sakra, key and peel, že jo, o tom mají přesně sketch, jo. Tady tahle ta, takže jako jak ta perspektiva je strašně různě nahnutá a teďka jde přesně o to, že ty můžeš ještě tyhle věci umocnit právě těma vzpomínkama. Mm-hmm. Jo, takže ty, už jenom jak třeba jako ohromně, ty si teďka než jsme začali natáčet, tak si mluvil o tom, jak prostě na tvém videu jsou komentáře, který jasně svědčí o tom, že ten člověk neviděl to video, jako, protože jinak by věděl, jak ty věci byly zmíněný. A pak je ta strašná sranda v tom, jak ty lidi jsou vlastně přesvědčený, že nějaký věci někdo řekl nebo implikoval. A mně se to stává strašně často, že když se bavím o jakýmkoliv jako social justice prostě tématu, je, jak lidi strašně předpokládají, že jsem řekl věci, které jsem v žádném bodě neřekl. Je to prostě to, a já to samý dělám u jiných témat, jo? Že prostě skáču k nějakým jako závěrům na základě toho, že předpokládám někoho jiného pozici, protože většina lidí má třeba tu pozici takhle. Nebo já jsem tu pozici znal jenom tady v této formě a v žádný jiný. Jo? A pak je to strašně jako vtipný, fakt jako, že jak my jsme schopni se fakt jako přesvědčit o tom, že to tak bylo. Že? Tady to se vlastně může dít kolikrát i v konverzaci tím, že člověk má nějaký argument, kterým třeba kritizuje někoho, nebo naopak chválí a tak dále, a ten druhej mu oponuje tím způsobem, že třeba já jsem tady to neřekl, nebo tady ten argument já jsem nepoužil. To, co se v tu chvíli stane kolikrát, tom záleží na tom, jak se tomu člověk postaví, ale stane se to, že ty ale nechceš, najednou ty musíš buď přiznat chybu, anebo najednou zjistit, že se ti rozpadá to tvoje hlavní gro toho argumentu. Takže ty potřebuješ něco, čím si ho udržíš konzistentní. Takže najednou buď teda začne si vymýšlet, že jo? A nebo tvoje hlava vyloženě tě chce hodit do klidu, takže začne fabulovat nebo spojovat ty věci tak, že nebo je to v pohodě a obalí tu nepříjemnou zkušenost tím, že ani bys jako nutně chtěl, tak začneš konstruovat nějaký další věci, že jo? Což je právě tím, že když prostě si někdo bude chtít kopnout, tak si kopne kolikrát ne, protože by nutně si chtěl kopat, ale když už zjistil, že je strašně nepříjemný, jako nejenom se dostat do pozice, že ty já jsem kopal asi blbě, že jo, jako, a teď co teď, co mám jako udělat tady v tom bodě situace, tak jako je pravda, že kdyby to fungovalo tak, že člověk jako si řekne, aha, tak to pardon, to je moje chyba, to jsem si špatně vyložil tady ten argument, ale v tom případě... Musím říct, že to je jedna z věcí, co mě teďka jakože ušetřila hromadu času, jo.
tak v mnoha chvílech je, že teďka, když udělám chybu nějakýho typu, tak si nevymýšlím výmluvu a řeknu, já jsem udělal chybu a tím jako jdu dál. Protože jsem zjistil, a tohle bylo třeba, teďka jsem posílal fakturu, ne? A samozřejmě, že ho napíšu, já tady posílám fakturu, bylo, samozřejmě, že jsem ji nepřihodil, že jo, k tomu. A teďka nebo to, že já jenom jako, že by to tam, že ho napsal, ale tak pošli i tu fakturu teda s tím, jako. A já jsem samozřejmě mohl tady jenom začít, ale já jsem tu fakturu posílal, tyjo, tady to mám prostě, já nevím, jestli to tobě nezobrazuje, jak ji posílám znovu, nebo něco takovýho, anebo jsem prostě, já jsem napsal, hele, já nemám čas vymýšlet výmluvu a jak bychom ji ani jeden neměřili, tady je faktura. To je vlastně taky zajímavý, když si vezmeš jak do určitý míry, jak mi tady to je sociálně přijatelná furt strategie komunikace, že kvůli slušnosti nebo kvůli nějakému jako zamezení jako tvrdýmu řečený pravdy, nebo nějaký že prostě tady to prostě buď ty jsi to posral, nebo já jsem to posral, že to řeknu vyloženě naplno, že jo. Tak jako je to takový, no tak se asi stala chyba někde na půl cesty. Jak ten člověk ti kolikrát jde naproti a ty mu řekneš, ne, já jsem to tady posral. Nemusíte se jako tvářit, že jsem to neudělal, jo. Ale je pravda, že já jsem třeba tady s ním měl hrozný problém jako dřív, nebo já myslím, že do určitý míry s ním ještě pořád bojuju, že vlastně ta společnost je do té míry do určitý jako tlačí tady k tomu, tady té formě komunikace, že je to vlastně normální. A že pak když ve chvíli přesně mi začalo být jako otravný vymýšlet si kraviny, protože to prostě všechny jenom zdržuje, že jo, a mlží to komunikaci, tak najednou je to vyloženě překážka v podstatě pro tebe. Protože místo toho, aby si řekl věci na rovinu, tak ostatní ti chtějí jako dostat do té jako komfortní zóny pro všechny a ty si řekneš, ne, to není nutný. Ne, ale to taky jako fakt, i jsem to měl teďka v několika konverzacích, kdy prostě, že já neumím číst, to ví všichni, jo. To znamená, že já prostě pro mě je úplně jednoduchý přečíst slovo úplně jinak, než bylo napsaný, jo. Tak a teďka jde o to, že přesně v tomhle tom, jako já přečtu blbě něco v té větě a pak si myslím, že někdo řekl tohleto. A pak je to přesně tak, že v tu chvíli já už jako zase jsem se naučil ne říct, jo, já neumím číst, tady jsem to přečetl v blbě, dobrý, v pohodě, já jsem tady ten debil. A potom naopak přesně, jako, že jsem začal to brát víc u těch ostatních. A jo. To je jako když mi někdo napíše něco, co nesouvisí nezbytně s tím, jak já jsem něco napsal, tak potom jako přečtu to po sobě a řeknu si, jak by to šlo blbě přečíst. Jo. A je to takový, hele, přečetla si tohle blbě? Jo, jakože není tady jako tohle, jakože že možná tady se stala chyba. A většinou jako od těch lidí je, jo, to je tady se stala chyba, já jsem to vzal blbě. Jako. Mě připomíná, že já jsem právě začal hodně sledovat, že já hrozně blbě píšu zprávy poslední dobu, nebo odpovídám na komentáře a tak, že jako moje vzpomínka na to, nebo moje představa byla, že jsem to napsal takhle. Aha. Pak se na to podívám zpětně. A říkám si, co jsi za analfabeta, co jsi to tady splodilo za hrůzu, tyjo. Co to, jako to dává to smysl, aspoň trochu, jakože je se hrozně často liší moje představa o tom, jak to chci říct, jak to říkám a jak jsem to řekl, versus jak to bylo skutečně. Takže vyloženě je to docela, i když si to člověk hlídá, tak to občas nejme dobře vyjde. Můj největší problém je, a to si myslím, že všichni vidí, kdo někdy čtou něco, co já napíšu, tak je, že já myslím na tři věty na jednou a zkombinuje. Takže to znamená, že tam jsou dvakrát ty zopakovaný jedno slovo, který jako jednou je na začátku jedno, jednou je uprostřed věty, ale když to vezmeš, jako když začneš číst od prostředka, jak to dává smysl, a když začneš jenom číst začátek, tak to dává perfektní smysl. Super. Ta věta dohromady dává smysl. Že vlastně stačí jenom manuál. Je potřeba dodat manuál tady k tomu, aby byly interpretovatelné naše. Ale jako říkám, tohle to si lidi podle mě už docela zvykli, jako když po mě čtou. Nejhorší je, když já samozřejmě najednou potom něco čtu a jako. Taká ta reakce. A takže úplně běžný, jak když se třeba kouknete na můj nějaký komentář na Facebooku nebo tak, tak 3-4 edity má, jo, jako. A to je, otevřu to, ty vole, mě dobrý, jako, tak přepsaný. Počkat, proč je tady ta věta takhle přepsaný? Slovo dvakrát občas. Jo, několikrát edit, prostě takhle jenom proběhl tam. Jo, jasně. Což je jako, ono to asi bude souviset s tím, jak člověk prostě je zvyklý instantně na všechno odpovídat, nic si to kolikrát nepřečte, jenom prostě sdělil myšlenku a je hotovo, že? Já si myslím, že ten důvod, proč to řešíme, a vlastně tam spoustu těch věcí, proč řešíme, je, že v podstatě závěrem nejenom té studie je, že vlastně to, co velice často přispívá tomu odhalení těch falešných myšlenek, vzpomínek, ne myšlenek, tak je uvědomění si, že jsou falešní, to znamená, nebo že existuje ta možnost, že jsou falešní. To znamená, že vlastně oni to nazývají raising awareness, jako jedna z velkých jako cest, který vedou k tomu odhalení. To znamená, že v podstatě podobně jako u spousty věcí, už jenom skutečnost, že víte, že ta věc je možná, jste líp schopní si toho všimnout a najít tam sami nějaký problémy, aniž by vám nutně někdo sugeroval, že tam je nebo není problém. Takže
dobrý vědět. Jo, čím víc si připouštíte, že můžete dělat chyby a zároveň váš mozek může svinácky dělat chyby, tím lehčí je život. Ne, že to samozřejmě bohužel problém je ten, že spousta lidí tady toho zneužívá, lomeno využívá a právě tím, že jako já třeba jako vím, že sice jsem normálně prostě člověk, co dělá chyby, ale se dostal jsem se v určitém bodě do takového stádia, že já defaultně předpokládám, že chyba je na mý straně a strašně to prodlužuje jakoukoliv konverzaci a snižuje to můj response rate, tím myslím, že když je jakákoliv konverzace, tak jako člověk se zamyslí, že? A říká si, OK, co já jsem řekl špatně, nebo zde je ten problém, a pak způsobí strašně nerozhodně, nebo strašně nedominantně v diskuzi, nebo co, a z nějakého důvodu lidi mají rádi, když seš takový ten, víš, jako průrazně půjdeš, a jako řekneš ty věci, jak jsou, a jako přiznat chybu prostě není cool, no, takže je, a Běra říká, že ano. No a lidi, kteří samozřejmě nikdy nemusí přiznávat chyby a jejich vzpomínky jsou absolutně perfektní, hlavně díky tím počítačové paměti, kterou využívají. A tak jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Ano, a těmi jsou Shiny, Shadowblood, Jakim Širák, Šáků, Činilog, Hrušo, Lance Corporal, Chipman, Mike Curtis, Koklo, Polos, George Soros, Denis Klář, Osamělý Vlk, Zláči Čnářka, Zmatené Sluníčko, Kreté, Nikolos, Víny, Termisy 2815, Lomín Odrýšek, Lizard, Orvelor, Cornelius, Sánský, Jess, Krysop, Pesmed, Vět, Lucián, Chrastina, Michal Muránský, Nědo, Pavel, Papalář, Matěl, Spanger, Mike, Krištof, Tomovský, Petr, Ales, Peputníka, Slanislav, Hula, Tomáš, Raček, Marian Krasenský, 366, můj anime kanál jako byl Rende 3601, Nikola Čulíka, Těžší apríl, Michal Wolf, Hufek, Abolí 62, Pizma, Max, Velvy, Démoni, Lady Merin, Jolty 605, Vedia, Fanky, Lukáš, Alče, Petr Petruška, no, v sere, Dumzy, Jelička, Přemyslou na Slovensku, Machtěl, Albergy, Andy, služe, krásu vás je, to je neskutečné. Takže vám děkujeme, děkujeme samozřejmě všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.